František Šalanda, 22 let, Hradec Králové. Saxofonista a DJ. František hraje na saxofon už 13 let. Na začátku vlastně jsme měli různé kapely akustické, potom jsme měli těleso, které už se zabývalo fúzí vlastně elektronické hudby s živýma nástrojema a nakonec to tak vykrystalizovalo, že jsem se teda vydal na solo dráhu s tím, že teďka asi 2 měsíce zpátky jsem přišel s novým konceptem show, kdy vlastně si ten DJing dělám sám v rámci jedné takové one-man show na pódiu společně s živou hrou na saxofon. František o sobě říká, že je tvrdohlavý. A když se něco umane, jde si za tím, dokud toho nedosáhne. Motor jsou ty lidi, kteří mě v tom podporují, a i to, že pořád cítím v sobě, že jakoby mám nějaké rezervy a můžu to posouvat dál. A to mě pořád žene dopředu, že se nespokojím prostě s tím, jak to je teďka, ale chci pořád něco dalšího. Je nádherný pocit být na stage a mít kontakt s mladýma lidma, který vlastně poslouchají tenhle ten typ hudby. A ta energie, která prostě sálá z publika, je tak neskutečná, že stojí za to zažít.